Hello. No, kdo pak tu má dneska narozeniny? Jej, tady máš dečku, jo. Tadlo princezna, dobrý ráno. Dneska máte party, holky. Tak jdeme do... Ahojky přátelé, dneska máme krásný den, protože je 5. února 2021 a naše medinka Fenečka Bernského Salašnického má dneska první rok. Že protože s medinkou nebylo dlouho video a vy jste si ji hrozně přáli už ve videu vidět, tak k těm jejím narozeninám jí to video natočíme. Takže ji konečně zase uvidíte trošku víc a společně něco pro ní připravíme. Já teda jsem jí nakoupila nějaký pamlsky, Ondra jednu kost taky. I kvůli vám jsme se rozhodli jí to takhle hezky zabalit. Já jsem prostě naházela všechny ty pamlsky tady do dárkových taštiček, co jsem doma našla. Samozřejmě, kdyby jsem nenatáčela video, tak jí ty pamlsky rovnou nahážu, ale tohle je takový, jako aby jsme si to užili. Mám koupený i balónek. Jedničku, jeden rok. S tím se pojí i to, že jí udělám dort. Tak, podívejte se, co jsem koupila, jo. Je to nějaký animal cake, dortová směs pro pejsky. Samozřejmě můžete ten dort udělat zkrátka i z nějakého receptu a tak, ale tohle bylo hodně jednoduchý, rychlý, takže jsem se jako na to chytla, protože to teoreticky stačí zalít jenom vodou a nějak upěchovat a pak to ozdobím pamlskama. No a tady se podívejte, prosím vás, když to včera Ondra viděl, tak se smál, že tolik dárků na narozeniny nedostal nikdy ani on, jo. Máme v tom samozřejmě hlavně pamlsky a takový jako a hračky. Takový i je dostupný, ale já jsem toho nakoupila nějak víc, tady je jako pro pánička, pro mě něco. A pak vám ukážu, co ta naše medinka jako dostala, jo. Tak a prosím vás, medince maluju takovejhle obraz. Je to vlastně šedivo, černošedivo bílý, což vlastně berňáci jako mají takovýhle zbarvení chlupů. A chci na ten obraz nalepit pucle berňáka. A tady je mám složený právě ty pucle. Takže já se musím snížit, abyste to viděli. Já mám dát směs do větší nádoby a přilít 120 až 140 ml horké vody z kohoutku 60 stupňů. Což teda nám jen tak teplá, horká voda neteče. Takhle to vypadá. Teď bych i řekla, že je to těch 60 stupňů asi mám. Tak to smícháme. Mám dřevěnou lžičku, kterou to zkusím. No. Taková krásná. Tak aby ten dort měl trošku hezký tvar, tak vlastně použiju tuhle tu nádobu. Vystlala jsem to pečícím papírem a dám to, asi vyliju to do toho. Snad toho nebude málo. Najednou. Možná i jo, hele. Tak. No to je krásný. Tak hele, tak já si tomu můžu udělat nějaký. Teď já si můžu tady vytvořit ten tvar, když to mám větší. Tak uděláme srdíčko. To by bylo hezký, hele, pokud se mi podaří srdce. Podívejte se, tak uvidíme, zda v tomhle tvaru vydrží a 45 minut do ledničky. A potom, až to vyndáme, tak to můžu olepit, jakoby poskládám na to různý ty pamlsky ještě. Tak, dalším krokem je, že jsem si včera tady malovala takovejhle podklad do rámu obrazu. Tak, to dopadlo naštěstí dobře. Pucle tam držej. Ježiš, to jsem ráda. Já většině nemohla najít přesný rozměry na tenhle rozměr puclí, tak jsem pak už vzala to větší, co doma mám a prostě si to takhle jako přizpůsobila. Tadyhle mají holky svoje granulky, takže jsem to dala tady symbolicky na dně. Vždycky tady se mi totiž chodím krmit, nabírám jim a mixuju různý žrádlo nebo tak. A ukážu vám hezkou misku medinky, kterou jí koupil Ondra, jo. No a koukejte, kdo mě čeká za dveřma. Ona vždycky zpozorní, že tu jsem. Ahoj. Holčička naše, jojoj, ty mi dáváš. Počkej, ukážem pacinku, jo? Sedni si. Tak, pacinku. Jojojojojo. Špinavá pacinka. No jo. Snažím se nafouknout tu zlatou jedničku, ale teda. Hele, dobrý. Dobrý to je. Jinak jsem vám chtěla ještě říct, na čem přemýšlím teďka ráno, dopoledne,
že Medinka by měla vědět, že má ty narozeniny, tak já nevím, jestli nějaký dárek jako nedám už teď. Já jsem myslela, že budu čekat na odpoledne na Ondru, úplně se vším, ale on přijde zase jako buchví kdy. A tak ten jeho dárek si dá Medince on, což on koupil, ale ještě jako lepší docela tedy. Udělám změnu, a to proto, že Medince dám teďka ten její dort, že ho dozdobím, protože to bude lepší, když teďkon dostane dort a pak večer bude mít až večeři, tak aby jako tam měla nějakou tu promlku. Takže nedám jí teď jako jednotlivý pamlsky, ale musím si pro ně stejně dojít a ukážu vám některý, protože je vlastně vyndám a nazdobím je mám ten dortík. Uběhlo 45 minut a je to docela dobře taková přesně kašovitá směs. A asi jsem se rozhodla, že tam dám tady tyhle pamlsky kolem dokola. Ty jsou teda hodně luxusní. Chtěla jsem to udělat jako jedničku. Tak jedničku mám. Docela rychle. To jenom pak ty nějaký, to jo, luxusní filetky. Teda musím říct, že jsem moc spokojená na to, že jsem si to vytvořila doma. No je? Kdo pak tu čeká? Holka? Ježiš, ty jsi tak roštěmená. No ano. Tak, broučánku náš. Tadyhle máš dortíček, jo, Medinko. Protože ti je tolik, tohle, víš, ono to rychle vyfukuje. A mám pro tebe i hračky. A Aishu jsem musela zavřít teďka, protože by ti to spapkala, víš. Medinko, všechno nejlepší k narozeninám, ti to přeju první, osobně, takhle. Víš, Medy? Tak, ke stolu, ano, přesně takhle, si sednem. A tady máš dárek. Ten tě nezajímá, viď? Dám ti to? Ty se všechno schodíš. Tak, dobrou chuť. Co na to říkáš? Jedničku jsi spapala hned, jo? Dobrý, jo? Já ti ten papír pak pomůžu, neboj. Chtěla jsem ti dát ještě. Počkej, to už není papání. Dárečky. Hračky, který bude mít na půl s Aishou. Protože jakmile Aisha zbystří, že je tu nějaká hračka, tak je do hodiny po ní. Medinka se s ní aspoň chvilku hraje, ale Aisha je hned ničí. Takže Medince je nechám na pár minut a pak si to Aisha dodělá. 49 korun. Tak. A koukej se. Já už ti to vemkru. Ježiš, ty máš špinavý čumák. Ty máš špinavý. Tak jo. Tak. No, neskákej. To jsem ti to hodila. Tak co? Tak. Koukej, co to je? To je ještě jiná hračka. Počkej. No. Koukej se, tadle, kostička, jo? Můžeme. Taky něco dělá. A? Koukej, a je ještě jiná hračka. Ježiš, ta je ještě nejlepší, veď? Ovce. Ovce! Dobrá. A jdou ti vypustit, Aishu, ať si hrajete spolu. Pozor, střela. Mili, za hodinu ta hračka nebude, musíš si ji vybojovat. Trochu lepší. A tamhle ta, no jasně, neboj, máš svojí také hezky, viď? Tak jdeme s Ondrou společně dát Medince ještě ukázat ty zbylý dárky. A Ondra jí speciálně koupil tady tuhle. No jo, tak Aisha dostane ještě něco jiného, oni si to pak propůjčejí. No kam s tím jdeš? Tenhle Medinka neocení, ten je pro páničky. Objednala jsem totiž takovouhle taštičku kolem pasu na pamlsky. Pamlskovník se mu říká přímo. Mají ho na Alze a přišel mi hrozně fajn, takže ten jsem vzala. Uvidíme, jak ho využijeme v reálu. Pak tu má Medinka to, čím jsem zdobila ten dort. To jsem našla. No a v poslední řadě jsem objednala... Jo, tohle přišlo s tou směsí dortovou, jo? A koukej, jo, Medi, už je tady. Už tu jste v obě. Tohle z toho
jsou od Britu nějaký taky pamlsky a tyhle mají být jako na zoubky, tak jsem vzala dvoje. Je a ještě poslední chutnou věc, objednala jsem nějaký takovýhle masíčka. Tety bychom jim mohli dát ty masíčka. O tu kost nestojí. O tu kost nestojí. Tak dostanou masíčko. Medi, pojď tam. Jakoby rozuměla. No jo. Tak jim teď ještě jenom načneme, dáme pokusnej jeden. Vy se máte teda. Ukaž to. Zoubek je přijde. Jako mentolka. Tak, pat. Druhou. Jo, ona se bouchla. A lehni. Medi, pojď sem. Pomalu. Ty tolku, když až to ke mně by. Já asi to video ukončím, ono bude docela dlouhý. A děkujeme, že jste se podívali na tohle video na narozeniny Mediky. My s ní půjdeme ještě i na procházku. A třeba z procházky vám natočíme pak jiný video ještě. No a co ta hračka, dobrá, viď? Tak se mějte zatím hezky a ahoj. Jo, pejsci vás taky zdraví.